Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny. A dneska se podíváme na takovou zvláštní knížku na pomezí fantasy a hororu a je tím Mimo prostor a čas od Clarka A. Smitha. Nakladatelství Plus, který tohleto vydalo už předtím, rozjelo sérii sebraných spisů Howarda P. Lovecrafta, což byl jako jeden z předních přispěvatelů amerického časopisu Weird Tales. Kromě Lovecrafta stojí za zmínku určitě Howard, tvůrce Conana, který tam psal, a Smith patřil do takové té velké trojice autorů. S Lovecraftem se hodně znal, měl k jeho stylu psaní dost blízko. Vlastně dopisovali si, navzájem se ovlivňovali, takže Lovecraft si jako vypučil nějaký věci z těch jeho povídek do těch svých. Stejně tak Smith si zas třeba vymyslel nějaký jako lovecraftovský božstva, a když si budete číst tady ty povídky, tak některých narazíte na nějaký jakoby reálie z toho lovecraftovského lóru, jako je třeba knížka Necronomicon od šíleného Araba, s kterou se tady operuje a tak. Takže pokud jste četli Lovecrafta, tato knížka k němu má hodně blízko. Byť Smith píše podobným stylem, ale je svůj. Jsou to hrozně zvláštní povídky, které ani tak nejdou naději na nějakou jakoby výraznou epiku, ale jsou spíš lirický. Abych to nějak vysvětlil, tak Smith na jednu stranu píše o věcech, jako jsou tajemní říše, fiktivní kontinenty, které zanikly, prastarý pohanství božstva, kterým se lidé klanili, přinášeli jim oběti, má tam démony, gůly, hrdiny těch povídek jsou často vlastně záporní třeba mágové, nekromanti, kteří oživují mrtvé a využívají je ke svým jako zvráceným choutkám. A i když by se stalo, že tohle to nabízí prostor pro jako velké epické příběhy a nějaké fantasy bitvy, tak on právě zůstává hodně komorní a zůstává hodně u popisu. On naprosto exceluje v tvorbě atmosféry. Má výtečnou slovní zásobu. Tady musím pochválit překladatelku, které se to povedlo, to jeho kouzlo zachytit i v češtině. A právě libuje si v tom, že třeba dvě stránky jenom popisuje, jak vypadala krypta, jak se ten vypravěč cítil, co zažíval, když tam vstupoval. A jak jsem člověk, který strašně na knížkách nesnáší popisy, tak tohle to mě hodně bavilo, protože on vás tím popisem strašně vtáhne a má ho hrozně živej. A protože na mě koukají hlavně komiksáci, tak já bych ten styl jeho psaní se nejlíp přirovnal k Mikeu Mignolovi, tvůrci Hellboye, o kterým nejspíš víte, že byl velký fanoušek časopisů Weird Tales, čerpal z Lovecrafta, patrně asi čerpal i ze Smise. Ostatně, když tady teďka letos Comic Centrum vydalo neuvěřitelné příběhy, tak ty se v originále jmenují Weird Tales, ty jsou dělaný právě jako podsta tady tomuto povídkovému časopisu. A právě zatím, jak Mignola, že má takový ty scény, kde Hellboy vstoupí na hřbitov a jsou tam ty malý panely, kde jsou kříže, kostry a takový ty gotický kaple, tak to stejný jsou Smithovy knížky. Akorát on to nekreslí, on to popisuje a popisuje to naprosto podmanivně a stejně kouzelně pracuje s tou atmosférou. Ty povídky, když je tak jako budete pročítat, jsou většinou krátký, mají od nějakých 6 do 20 plus stránek. Vždycky jako dojde k pointě, vždycky tam má jako originální nápad. Často jako se, nebo když je čtete jako hodně po sobě, tak se to může trošku začít jakoby opakovat, protože přece jenom furt je to hlavně o tom živém popisu a původně vycházeli v časáku, že jo, kde jste, nevím jestli každý měsíc nebo jak často to vycházelo, prostě dostali svou porci, prostě Smise. Takhle v celku se to může trošku zajídat. Já jsem si ty povídky docela dávkoval, vždycky jsem je četl ve vlaku cestou do práce, tak jako ta povídka denně je jako k tomu úplně super, že si ji užijete, ale kdybych to četl naraz, tak asi tam budou limity tady téhleté knížičky. Každopádně je naprosto super. Jsou tam povídky, které jsou vyloženě stavěné jakoby tady na té popisné lirice. Máme tam třeba hnedka úvodní, kde hlavní hrdina jenom prochází takovou podivnou pouští, která je prokletá a popisuje, jaký potkává démony, jaký potkává příšery, jak se z toho málem jako zblázní a zešílí. Pak tam máme i třeba trošku epičtější věci, kdy dva nekromanti přichází do jakéhosi vymřelého království a začínají tam oživovat císaře a jejich služebníky a začínají si žít jako páni, obskakují je mrtvoly, tak taková jako krásně morbidní povídka s hezkým závěrem. A celkově jako ten Smithův styl mě strašně chytil, strašně se mi to líbilo. Nevěřil bych, že mě takhle bude bavit u knížek popis a musím vám to doporučit, pokud vás tohleto zaujalo. Pokud máte rádi Hellboye, pokud vás bavil Lovecraft, který tady takhle vyšel, tak běžte do toho. Prostě černá magie, prastarý božstva a výborná atmosféra. Nemůžu než doporučit. Takže to je z dnešních komiksových bublin všechno. Díky, že jste se dívali. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.